mít o čistování, tak to tam nedávám. Pokud jdu do explorace nebo vím, že potřebuji označit nějaký polygon, si tam dám ještě číslo. Protože prostě to už moc nevejde, jo. Ty remky víceméně ten build, jediné co dělá je identifikace jeho plus mechanická identifikace na hmat teda, na ty body a číslo. No. Nic nepotřebujete, je to prostě vaše identifikace dostatečná, že tam máte to, co potřebujete. Takže pořád to je klasický šipek s tím, že to mám ustřílí rovně, provrtaný někde, je to moje osobní šipka, která je jasně viditelná a hmotově. Já to nezatracuju vůbec. Vůbec to nezatracuju, používá se to, My jsme se shodli na tom, že směrová šipka je permanentní jasňářská značka. Jo? Že to není prostě osobní značka na určitý směr. Stejně jako nesměrová kuky. Že není značka na to, aby si určoval si jakýkoliv směr. Osobní směrová značka je remka. Tu máš používat. To je jediné, zníží ten počet. To, možná, že se zvýšil, já jsem zastáncem toho, co nejmín toho do jeskyně, co nejmín značek, aby nebylo hromada, aby teď někdo myslel se čtvrtou a pátou a šestou značku kravina, to už by je totální bordel. Jo. Ale asi, když to máš takhle specifikovaný, tohle je na to, tohle je na to, tohle je na to, tak se s tím dá pracovat. Určitě. Jinak ta šipka má tolik významu další. Tam, když přijde to na to téčko, tam dává tu kupí každé jistý skupiny? Ne, dvojice. Dvojice je to kupí, jo. Vždycky dvojice, jo, naše skupina tam bude to problém. Skupina by neměly být už, no, ty jsou tři, tak. To se tady, když tam budou tři. Když tam jsou tři, tak se nenajde, tak budou tři ve skupině, no, na jistý. Ale je to kupí. Ty už jsou moc, prostě na jeskyní potápění. Je to pro dva. A nebo pro jednoho, no, to bude se jiná kapitola. Už se to táhne, jeden táhne, druhý tlačí, jo. No, to vidíš. To mi jasně, že jsou rozdíly. Tam oni prostě razejí samozřejmě tři členy tím, ale všem, že to už je od fundamentu přes technické kurzy. A to značení je tam malinko rozdílný. No. Proto jsem se stal na to kupí, protože tam oni razejí, protože prostě každý by si měl dát svoje kupí, když při ztrátě nějaký orientace viditelnosti, když se ztratí ten jeden, tak aby prostě ty dva si vedou co kupí, když propouští jeskyni, tak aby tam... Aby věděl, že jsou pryč, jo. Aby věděl, že jsou pryč a tam, jo, že tam každý má nějakou... To je to otázka dohody vždycky. No, takže to je jenom jeskyní systém, tak tam nebudu dva tři kuchy do toho, no, to je jeskyní, se dá řešit, ale to, my ten systém razíme ve dvojici, jak jsou dvojice, když mají pryč tu svoji kuchy, tak odešli, jo, to je to sami, jo, nebo tu svoji značku, ale že by to už musel mít každý, tak si představ, když tam přijel tři skupiny 9 lidí, tak je tam 9 kuchy, jo. A ještě dvě skupiny, ale hlavně je to asi o tom času, kolik na to má, že když si představím, že budete tři, a budete v relativně velké hloubce, nebo budete v ledniče v relativně úzkým prostoru, tak prostě tři dávají. Tak je to, jako logickou, logiku to má, jo, tím, co říká, že když se vrací, tak si vezmou, on, ale tam je to o tom, že se nemají co ztrácet. Se nemají co ztrácet. No jasně, nemají se co ztrácet. Proč tady vytvářím situaci, která se nemá nastat, jo? To může nastat cokoliv. Jo, jako jasně. Ztratí se 50 metrů od kukýza, je to hotovo. Když tam nemají značku, kdy mají ven, tak se všichni zapoudí stejně. To právě oni na to navazují dalšíma věcmi. A nevím, jestli to mají jednotný, nebo jestli to je... To přesně tak, jak si řekl. To je prostě o instruktorovi. Každý systém, každý instruktor je jinak. Ne jinak, ale jako ten princip je podobný, ale prostě na výšší úřeč se potkáš něco jiného. Ale v tom životě to asi nemůže být každý, ne? Ne, to je všechno. To je jako, že tady má entity v evropské formě a vždycky jste to jinak. To asi jo, ale... Neberte to zase nějaký pravidlo, co se vám tady přednes. Skutečně je to věc, která vznikla jenom na dohodě pár lidí. Jo. Vůbec to není o tom. Já jsem se setkal tam s lidmi, kteří to dělají jinak a budou to dělat jinak. Kteří prostě na to nepřistoupili. Jo. Jsou takový a jak se nedá se svítit. No. Můžeme jedině, co můžeme dělat, je dát to, nebo že to budou prosazovat lidi, kteří něco znamenají v té jeskyni a vině, kteří tam mají nějaké jméno a pak je možné to přímo, ne? Když tam přijde nějaký čičmunda od někud a začne ty tahle to budete značit, prostě neprojde. A za tu vaši kariéru, jaký jsou nejčastější chyby?
nebo takový ty věci, když jste si řekl. Klidně mi tyky, já nechci na to nějak. Kdyby, no, tak ta instalace, no, já myslím, že ta instalace vojící šňůry je nešťastná, protože každý, kdo se někam narve do něčeho a neobjevovat, tak to, že by měl nějakým způsobem tu šňůru instalovat tak, aby to mělo smysl, aby pošla tam, potom ten musí ještě ven od té šňůry, jo, třeba, nebo že tam ještě jednou půjde do toho, to většinou neexistuje, jo, to je většinou takový kvapík, jdeme, jo, táhneš tu šňůru za sebou, někam nalezeš a pak je to hrozný boj, i zase z toho dostat. Za prvé nemáš moc času na to, když objevuješ, za druhé si myslíš, že to, když to jde tam, půjde to zpátky, ne vždycky je to pravda. Tohle to, ta práce s tou budící šňůrou je minimální mezi lidmi. No to si myslím, že každý by měl tohle, to byla ta metodika práce s budící šňůrou, jo, jak vyvazovat, jakým způsobem to nahazovat, to jsou různý věci, co tam vidíš, jak to je tam někde nahuzlovaný, jo, natažený na tom, takže to je špatný. To je, ale to je o tréninku, o ničem jiném, musíš si ten buben jezdit tam a zkoušet si to a nahodit a jsou různé situace, jsou řešeny všechny situace, které vychází do úvahy. Malý krapas, na který to nahazuješ, velký krapas, kolem které musíš udělat smyčku, jsou tam hodiny, jo, přes které to musíš přestrčit a jakým způsobem to potom navázat, aby ta šňůra byla průběžná. Mně se stá, že prostě to dáš na šutr, na který je z týhletý strany, ty prochází z týhletý strany a ten pádom a ten úzel je vzadu. Jo. Přijdeš k tomu a teď co, tak budeš teď objímat ty šutry tam a hledat pokračování šňůry, tohle to je tragédie, to všechno musí být tak, aby to mělo nějakou logiku, no, to je hodně. A nesmím se to spíš tou otázkou, jaké je nejběžnější nebo nejčastější nehoda toho potápěče v tom městském potápění. Co on poplete, tak to možná musel znát. Je to problém ze šňůrova ze značkami. Jo. To, co vzniklo v tom Mexiku, nejčastěji bylo to, že prostě došli na nějaké značky a teď byli úplně hotoví, kam to směřuje, kam to vede a zamotali se. Jo. Začali hloudit a už je to potom totální bolo. Ta šňůra tam je, tu nestratí, tu vidí, ale došlo k tomu, že to značení bylo tak nešťastné, tak blbě udělat, nebo tam někdo přišel, nebo tam Steve General přišel a sebral šipky a tam měl, když ty si vždycky měl. Pak vezeš vena, najednou tam čekáš tu svoji šipku a tam není, to někdo vyměnil, taky myslím stalo, že to je problém, no. Ty lidi se prostě značí každý po svém. A když je to v složitých systémech, kde máš 5 odboček, 5 východů, máš šipky na všechny strany, tak se tam vydáš a to je 2 kilometry. Přijdeš tam a tam je plazivka, ty máš dvojče na zádech. Jsi šel po ty šipce, my jsme se snažili v těch našich jezdních, co jsme dělali, třeba když tohle to nastalo, 3 šipky na jednom místě, každá k jinému východu, tam bylo napsáno cenot, kožba, 5 minut plavání, další cenot, ten a ten, Quintan, 10 minut plavání, only side note. Třetí šipka, prostě zase tolik a tolik k tomu východu. To jediné nevyměnil ten Steve Gerrard, když tam šachoval, že tohle tam nechal, se mu líbí. A může být 70, ne? No, tak někdy bylo moc říct. A sundával i Remky, nebo ty tam nechal? Remky tam nikdo nemá co nechávat, jo? Remka není tam. No ne, jako že bys tam šel a šel za tebou a ten tě je sundal, že jo? Na to šel se značit. Steve Bogas dělá bojové sporty, jo? Trošku je na ně takové náklonnější, nabitě, jak jste to viděli v panu Brázka. A vylez jasně a tam zrovna Steve Gerrard se chystal do jury, jo? A taky mu to dělal samozřejmě, jo? Když ho spatřil ten Žera, tak si tam schoval za nějaký kámen a půgal šelko, nevím, kopnu a šelko. Asi, kdybu mi parka vynadal, já jsem se taky za ním, potkal jsem ho v bytu a že jsem se z něj nezapočítal udělat, jsem 2 roky makal na ty mapy, prostě technický a to... Je to těžnější. A ta mapa, jak říkáš, technická, ta je nějak hodně k dispozici, nebo? Mám jiný smysl. Mám jiný dodat. Já bych ji rozmožil, abych dokončoval. Ne, to nejde, víš, když někdo tam přijde a teď by se o to zajímal, tak jako je... A u některých jezdních systémů jsou mapy těch systémů. Nejsou většinou u systémů, které jsou neveřejné, které jsou strčené. U těch veřejných, ano, tam už ty mapy jsou třeba i jezdňářství. Existuje distribuce mapová, přes Kmitana rozbil, že to survey, protože organizace, kterou vede Jim Cook, a který zhromažďují kompletně hotové mapy a distribuje do potápických center. Takže v každém potápickém centru, které patří do toho systému, si může zakoupit mapu neveřejných jeskyních systémů, které byly vydané. Jo, my tam máme 4 mapy, v rámci typu Škupaši jsme vydali 4 mapy, prodal si 250. Jo, a normálně tam chodí lidi, zeptal si, že
ukazuje to, tu má mapu, tu má mapu, to by bylo dobrý, tady to si dáme doprava. Pěkně vysvětlíš, to je příjemný pocit, že víš, že ty lidi to mají a řídí se podle toho, že jim to pomáhá k něčemu. A takových map je víc, těch nevěřených systémů možná nějakých 20 je tam, ne? Ta mapu je, naštěstí začalo mapovat hodně lidí, protože je tam 4-5 skupin, které začaly mapovat na mapování. Jsme s tím začínali nějakým 2003, jsme byli my a Bedfields, od nikdo jiný na mapu nedělal. Teď už je takových 5 skupin, jak říkám, které začaly vidět, že ta čára na papíru nestačí na to, aby se nějak proslavili, jo, že tam byly prostě čára na papíru někde 20 km. Je tam 1100 km objevených jeskyní a 160 je z toho zmapovaných. Zbytek je jenom polygon. Tragédie. Tragédie je, protože za chvilku se spojí ty systémy dohromady, vznikne nejdelší jeskyně na světě a nebude vymát. Co to je za jeskyňářský antice se říká, co nemá mapu, neexistuje. Dane, ukaž kolegům, že to úroveň tím těch map vašich, protože to jsou fakt nádherné. Ale to jsou normální mapy, no ale... To už viděli ty mapy, když to tady má něco, ne? No tak. To mě na jedna z ukáže, je to menší. Krátky mapových systémů, to je nějaký 580 metrů celý jeskyní systém. Jak to máme, my máme zmapovaný 107 km jeskyní, 200, no. A všechno takhle podrobně není to, protože jsme mapovali jenom nějaké. V rámci toho kruzu jeskyního potápění děláme i vstup do mapování jeskyní. Takže se tam prostě učí ten základ. Takže tam, že se naučíte už práci s Adobe Illustratorem, potom na tu finální, ale naučíte se ten základ, naučíte se, jak udělat polygon, naučíte se, jak nakreslit základní charakteristiky jeskyně. To pak se to prostě hodí do počítače, diskne se to a můžete tam dokreslit sami, dělat si to a potom může to na toho člověka se trošku s tím Adobe Illustratorem umí a nakreslit, aby to i pěkně vypadalo. A ten proces ten bude asi tam. Tam mapa tvoří. A v reálu tam nějaký bratrovražedný boj o to, kdo to zmapuje, nebo tam zatlučete cedule? O to, kdo to zmapuje, ne, ale ono se to, jak se to roztáhlo, to množství těch jeskyňářů tam, hodně lidí tam přestěhovalo, už i z Ruska, tam mají svoje báze a fungují tam Bulhaři, tam Němci jsou tam hodně dávno, jsou tam Američani, samozřejmě Kanaďani, ty mají svoje centra, Poláci, tady v báze a začali v podstatě tohleto objevování hodně dávno, mají těch kilometrů za sebou moc a teď pochopili, že bez týma by to asi nebude ono. No. Takže začali se tlačit do těch systémů, které jsou kolem Tulumu, v té oblasti dole, tam jsou ještě nové části, které myslím, že jsou objevené. Začali jsme objevat suché jeskyně, no. Víte, Šprous tam má 35 km dlouhý suchý systém, úplný do Karmen. Jo, a ty dělají skutečně velice podrobně ty jeskyně, mapují dokonale a školí, jo, ty začali školit tam v tom Aventura Zero Gravity a probíhají školení na to mapování jeskyně, za to vidíš pro kluci z toho Zero Gravity, takže už se to rozšiřuje, ale každý vidí, že bez ty mapy to prostě nestojí za to, takže to funguje, ale ta konkurence tam samozřejmě je, jo. Je to o tom, že někdo se spíš dostane do těch jeskyních systémů, které ještě nejsou obsazené, ty oblasti, tak má šanci tam zůstat a dá se říct, že trošičku se to ještě bere ta etika, takže když si tam byl, tak dobře, tak tam dělej, jo. Až na Itálii, který jsou šmejdi, aby tamhle to už, aby to nějak tolerovali. My máme výhodu v tom, že chodíme do jeskyních systémů, které jsou tak debilně umístěné, jo, to se přístupu týče, že na to nikdo naleze. Jsme tam sami rozmátili už pár aut, takže nikdo nechce do toho hodit. Tam tahal hodinu někde po džungli.
prostě přišli ti hodiní tahle flašky na to. Se nikomu nechce, takže to je naše taková výhoda, když jsme tam jenom jednou, dvakrát za rok, tak bychom byli úplně hotovi, už to by ty naše věci poobjevovali kompletně. No, teď máme skupinu jeskyní, se Slovákama jsme to objevili pomocí Google v podstatě, Google Maps, měl podrobný mapu. Ten jeden byl takový zařadaný do toho, že tam ještě tady bude, jestli na to do džungle někde úplně šoků. 4 vláky jsme to nesli, no tady tam prostě šli jsme podle tého GPSky, přijde tam a tam byl cena. Takže pak možná jsme nějakých 10 cenotunových, 10 pěkných kostí hromada, jo. Historický živočí, který tam tam od těch papírů kostí 4, to má krásné. To je prostě na 50 metrech, takže velice zajímavý, velice mělký, krásná výzdoba, hodně dutin vzduchových, takže vyplavit nám, že výzdoba na hlavu, nádhera, no ale to jsem byl nesto tam. No. Většinou, když tam mám nějakou takovou partičku, se chtě podívat jenom do jeskyň, na kaverny, tak je pak přesvědčím, že to je nejkrásnější věc, když můžeme hledat jeskyně a oni rádi jdou. Takhle jsme našli 4-5 jeskyní krásných vstupů. To je někde pod džungli, s nimi šlape, v začátku takový ten respekt, kvůli těm hadům, no, tak jsou tam nějaký samozřejmě. Všechno tam je v té džungli, ale asi tak po půl hodině, jo, když už nemůžou, když to mají plný zůry, tak jsme to jedno. Jen hrubou a druhou, co ještě správně nasměrovat a zimu. Tak to spadne do díry, tak vyhrá. Co představíš, že budou s nebo kam se chystáš? Jako především ze Sardinie. Ale moc to nevyšlo, teda poprvé jsme neobjevili to by 20 metrů, moc. Na to, že jsme chodili s kilometrama, ale nebyla voda. Prostě dva dní před naším příjezdem tam byl totální liák a zvedla se hladina vody o 4-5 metrů jeský. Ještě první den, když jsme tam nastoupovali, ta voda byla ještě tak extrémní, že to vůbec nešlo tam ani vlézt. Kdyby ne to vlastně o 3 metry, tak už jsme si fandili, že to bude dobrý. Třetí den ještě o další a tak jsme plavali a chodili ty 4 kilometry to v jeskyni písečnými sifony, kde vlastně jdeš na místě. Jedný písek stoupá nahoru po těch povodních nadýchaných. Byl s tím nadýchaný písek. Tak si na to šlápne, tak postehnu, jo. Teď si to vyhrabáváš tu nohu 10 minut, a na zadách flašky a dvě stejčky, takže další, tak zakleteš po těch 5 cm. Pak se vyškrabeš na ten písek šťastný, po 10 metrů to zase pár nahoru. No a došli jsme až nakonec, ale tak my se mnou výkladu jsme neviděli. 45 louka, už tam došlo takový horší. A tak jsme našli 20. Nejde to vždycky. Ale co chystáme? No, chystáme Slovinsko, tady máme platničku mojich kluků, který začali se s tím kurzem a chtějí nám pomoct, takže rádi vezmeme 500 metrů převýšení. A tak plašky nahoru. Můžeme to mohli jsou to judisti, mi to vydrží. A je tam 500 metrů převýšení, voda 2 stupně, no a není to jinak. Nic to zbýval. 3 sifony, 500 metrů hloubka, 5 sifony teď už. A dva díky dvě části, to se nám celou dvě ještě. Na tím jsou 1000 metrů vysoké propasti. Takže to Slovinsko chystáme, jdu na Mexikán měsíc, tak když vystupali. Máme, že na 2 měsíce, 20. ledna, chystáme taky na pobyvovačky. No a mezi tím ještě potřebujeme zase napisat ty se tam. Tak. Půjď něco. No, já bych mě pojď potřeba, abych psal, ale jsem nevíš. Nemám důvod. Doma mi protéká vrchu. No, jestli to všechno, tak ti moc krát děkujeme, Dané, za tvoji přednášku tady a Marikonová děkuji za vaši návštěvu a samozřejmě budou ještě další přednášky, takže pak, když vás budou zajímat žalci, první pomoc a podobně, co bude v průběhu tady těch nejbližších měsíců, tak se podívejte na web a